Dobrý den. Chtěl bych vám tady trochu dovysvětlit nebo dát nějaké pokyny k úkolu na barevné obrazové snímače. Připomenu tedy z výukového videa o barevné informaci a obrazových snímačích, že nejčastější princip, který se používá v 90% dnešních zařízeních, ještě víc asi, tak je vlastně tedy, že používám obrazový snímač CMOS, který vlastně umí změřit pouze jas, to samé tedy vlastně platí i pro ten obrazový snímač CCD. A samozřejmě, když chci pořizovat barevné snímky, tak potřebuji to nějakým způsobem vyřešit, takže nejčastější princip je ten, že přes ten jeden obrazový pixel na tom snímači dám barevný filtr, což si můžeme představit třeba jako nějaké sklíčko barevné, takže tím sklíčkem projde jenom to světlo, to dané světlo, takže tady projde zelené světlo, tady červené, tady modré a tak dále. Problémem ovšem potom je, že v tom daném pixelu mi chybí taky, tady mám změřenou intenzitu zelené barvy, tu intenzitu tady reprezentuje ta hodnota. Jo, takže minimální hodnota je 0, maximálně 255. Problém tady je v tom, že v tomto pixelu mám změřenou zelenou barvu, ale nemám tady změřenou barvu červenou a barvu modrou. Říká se tomu mozaik image, že vlastně mám takovou mozaiku, ale chybí mi ten obrázek kompletní. Proto tady ten obrazový procesor, který je v každém fotoaparátu i ve vašich mobilech, tak musí nějakým způsobem dopočítat ty chybějící barevné informace. Tady samozřejmě ten snímač musí dopočítat všechny informace. Já, abych vás příliš nezatěžoval, tak jsem vám tady dal pouze otazníčky každému někde jinde, které ty informace máte dopočítat. Takže příklad, tady třeba jsem vám dal otazníček, abyste mi dopočítali, jaká je hodnota červené v oblasti tohoto druhého pixelu zleva v horní řadě. Tak vidíte, že tady jsem měl zrovna červený filtr, takže tady stačí tu hodnotu pouze obsat. No, tady to je jednoduché. Pak tady máte zjistit hodnotu v této oblasti, takže tady vezmeme hodnotu 130, protože tam byl modrý filtr. To samé platí tady pro tu zelenou informaci, protože tady byl zrovna zelený filtr, takže stačí tady tu hodnotu obsat. Jo, tady ta hodnota zelené byla 117. Jak teďko dopočítat tu hodnotu červené? Tak ten velice takový jednoduchý princip je, že spočítám průměr z těch sousedních buněk. Pravdou je, že ve skutečných fotoaparátech se používají složitější algoritmy pro dopočítání té informace, které dosahují kvalitnějších obrázků, kvalitnějších výsledků. Nám pro to pochopení stačí tento jednoduchý princip. Takže zajímá mě hodnota červené v tomto pixelu, takže budu počítat průměr z této a této sousední hodnoty. Takže jsou to dvě buňky, takže budu počítat průměr ze dvou čísel, takže sečtu a vydělím dvěmi. A získávám hodnotu 52. Podobně určím hodnotu modré barvy, takže budu počítat z těchto dvou sousedních buněk, takže dopočítám průměr ze 130 a 120, což už tušíte, že by mělo být 125, tak schválně. Ano, je to skutečně tak. Tak podobně bychom dopočítali v téhleté další buňce. Tady si vezmu, tady mi chybí zelená informace v tomto pixelu, takže použiju tyto čtyři sousední buňky. Takže budou to tedy buňky tyto. A protože jsou čtyři, tak musím tentokrát dělit čtyřmi. Takže takovýmhle stylem dopočítám všechny barevné informace. Ještě poslední příklad. Tady v oblasti tohoto pixelu mi chybí červená barva a modrá barva, takže vezmu průměr tohoto pixelu a tohle, musím to dát do závorky a vydělím to dvěmi. Vyšlo mi 161, to by mohlo být. Takže takovýmhle stylem prosím vypracujte váš úkol, pošlete mi ho, ať vidím, že tomu rozumíte. Já vám děkuji za spolupráci a přeji vám vše dobré, hodně zdraví.